Yelling. No tak. Hoši, táhněte. Vidíte ho, zlomí, zvedni ho. Táhněte toho hůňáče do bytu. Co jsi říká? No tak. Omluv se. Omluv se. Řekni něco pankovýho. Řekni něco pankovýho. No tak to ne, hoši, to ne, to je moc. Pomluvte se. Pardon. Já no, pomluv se. To prdele, musím tam omlouvat. Pojďte ho dotáhnout dolů. Ahoj. Ahoj. Dělejte, táhněte. Ahoj.